Nazdar lidi, vítám vás u dnešního videjka, ve kterém si společně ukážeme Terminátora, který byl přidaný, já nevím, kdy tohle vychází, asi před 3 dny. A máme tady Sáru Connorovou a normálně T800. Myslel jsem si, že přidají Arnolda, což je docela škoda, protože nám přidali tu novou lever action rifle, tu brokovnici, a tu měl ve filmu Arnold, takže jsem si říkal, to by bylo docela dobrý, ale nedá se nic dělat. Koukám teď, že nemám žádný kód, tak já to napravím. Pokud byste mě chtěli podpořit v mojí tvorbě, tak budu moc rád, že si taky napíšete tady kód Alkan podtřítku a podpoříte mě takhle. Moc krát všem děkuju. A asi si zahrajeme tady s Terminátorem. Já si rozhodně koupím tenhle bundle, protože za 2800 jako mít tyhle skiny. Dám next, určitě si vezmem tady ruku, Terminátora, tohle ne, vezmem si jenom ruku, nožíka nebo tenhle krumpáč, dáme si tenhle krumpáč a tenhle hustý emote, kámo. A já bych to trošku omezil, trošku bych udělal z toho challenge, přátelé. Pojďme si zahrát jenom, jak jsem mluvil o té brokovnici, jenom s tou brokovnicí a M-kou. Jenom tady ty dvě zbraně, co vy na to? A normálně klasický shieldy všude. A jo, vypadá to, že Predátor má tady svého úhlavního nepřítele. Am I a joke to you? Já vím, že jsem si měl zahrát i s Predátorem, nebojte se, ke všemu se dostane, jsem rád, že ve Fortniteu je tolik kontentu, že já prostě nevím, co mám dřív točit. Jo, hele, nebudu dál obkecávat, vemte si něco dobrýho k jídlu, dobrýho k pití a jdem se pustit na video. Protože předpokládám, že Terminátor je ve Fortniteu jako představovaný nepřítel Predátora, tak si skočíme tady do Strongholdu. Myslím si, že tam pořád budou přetláky, i když asi to jsou už 4 dny, co vydal tu challenge. A ne, kámo, už tady není tolik lidí. Myslel jsem si, že tady bude s náma tak 10, ale bude tady tak 5, sotva 5, kámo, s náma. Tak to je málo. Kámo, to je docela komický tenhle skin na té lamě od Deadpoola. Paráda, double pistolka. Oh, zlatá XP coina. Let's go, 15 000 XP, úplně free, kdybyste nevěděli, tak tady si ji můžete vyzvednout. Kámo, to vypadá hustě, tenhle skin. I když jako je docela mohutný. Jsem si myslel, že třeba bude mít dva styly, nebo nepřidají třeba náhodou Arnolda ještě někdy, nemají to v plánu. Já jsem viděl nějaký custom skiny jako. Je dost hlasité, jak chodí. A to tady je jako hluk. Počkej, já jsem řekl, že budu moct používat jenom to, že? M-ku a brokovnici vlastně. Ještě, že jsem nestřílel tu pistolku, já už jsem je chtěl jít zabíjet, frajery. Máme hodně dobrý loot. Už jediný, co nám zbývá, je ta brokovnice, která je mimochodem docela dobrá. Já vím, že jsem na ní nadával, nebo nadával, říkal jsem si, že prostě pro mě je to ptacka, ale dal jsem ještě šanci na streamu. Pokud mě sledujete na streamech, tak určitě jste mě viděli s ní hrát. A docela jsem s ní dával bomby, takže jsem si říkal, buď ti buffly, anebo prostě ty první dva dny jsem měl smolný dny a nedával jsem bomby. Ó, chudák, frajer, měl Predátora, unlucky, a měli tu Broxu, kterou chci, paráda, tak jako už máme loot, kámo, do endgameu, to musím vyhrát hned první hru, já jsem si myslel, jako, že dám pořádnou highkillovku tady s Terminátorem, že ještě do toho Strongholdu bude padat hodně lidí, ale očividně všichni to stihli hned na začátku, nebo už o to nemají zájem. Ale kámo, nemyslím si, že by o to neměli zájem, protože kdo by sakra neměl zájem o Predátora. Ale pokud jste se ho nestihli udělat, tak teď... Teď je na to ten pravej čas. Kámo... Fakt si budem hrát tady... Na kočku a na myš. Ach jo, nemohl jsem ho chytit, fakt jsem ho nemohl chytit. Vezmeme si tady káru a jdem zničit lidstvo. Jak to, že to tu není nikdy vylutěný, to není možný. Já našel tady tu hru tolik čestek. Kde je? Tamhle. Kámo. Kolik jich má? Kde byla? Počkej, já se bojím, abych nedostal snipe tady od někoho ještě. Ona jde pískem, ne? Neříkej mi, že půjde pískem. A ještě jeden vevnitř.
Ona odjela pískem, kámo, ta jedna. Ok. To bylo docela jakoby close. Co měla za brokovnici, kámo? Ona měla taky tuhle kovbojskou. No a kde je ta první frajerka, kámo, která měla 10 plešů? Ta si strčá hlavu pod písek. Já se divím, že neudělali takovýhleho robota už dřív jakoby na Terminátora, protože to mohli jako udělat, že jo? Na to nepotřebovali žádný jako práva trošičku ho upravit a vizuálně mohl vypadat stejně. Nebo podobně. Ne stejně, ale podobně. Je tam nějaký takovýhle robot? Jako třeba Travis Scott je takový Terminátor vlastně. To je takový napůl Arnold, což mi k němu nesedí, kámo. Arnold by tam teda podle mýho byl mnohem lepší, ale co už. Třeba tam ještě přidají, třeba se ho dočkáme a přidají nám ho tam. Docela jsem se na něj těšil. Tady právě jenom s touhle brokovnicí, to bylo hustý. To je ta frajerka! No jasný, kámo, ona už si tam zase háže z pleše. Ona mi dala hlavu, au. No ona měla snipu, to není dobrý. Kamo, ta lever action rifle, nebo já nevím, jak se jmenuje přesně, ale... Bolí to s ní. Ona nám vpálila dobrou a i ta frajerka v tom. Ty kráso. Jak to, že ty kráso, oni dávají mi takový bomby. I když já jí dal, taky dal teď za kilo, ne, týhle frajerce. Kámo, ona bude za stromem, ne? Potřebujeme zničit lidstvo hned, kámo, na první hru tady s Terminátorem. Ona mě musela slyšet, kámo. On dělá takovej zvuk na hlas. Kámo, děláš si srandu? Fu, já se lek, kámo, tak teď jsem se tak lek. Aha, dobrý. To byl bot, kámo, její. Já nemám matro. No jasný, že budu hrát proti tryhardrům. Ty kráso, já to chtěl vyhrát první hru. Frajka měla 11 kilů, ty kráso. Kámo, teď tam bude hodně lidí, teď to je hot drop. Jdem tam znova. Tak a teď musíme zničit lidstvo. Co to mám za kolečka na patách? Proč mám na těch patách takový bambulky? Nice, tady je ta Broxna a M-ku seženem vždycky. Yikes. OK, OK, jdem trošku teď do jiný části, jdem teda slurpy. Hot drop slurpy. Tady není žádná postapokalyptická lokace, že? To mi chybí docela ve Fortniteu. Taková Pripyat, kámo. To chybí ve Fortniteu, yes. Tam bych si skočil na tuhle challenge s tímhle skinem. Do takový Pripyatě. Ty krásno, to by bylo skvělý, kdyby přidali Černobyl do Fortniteu. To by se mi strašně líbilo, jakoby já mám takovýhle postapokalyptický jako styly rád. A ve Fortniteu, tyjo, to by bylo skvělý. Nice, paráda, MK hned ze začátku. Tak ještě tu brokovnici, a hned jí tamhle vidím, paráda. Po dnešku tu brokovnici zas nemám rád. Já když si tak uvědomím, tak když jsem fightil s lidma, kteří měli stejnou brokovnici jak já, tak mi přišlo, že vždycky dali větší damage než já. I když jsem měl lepší raritu. Já jsem si říkal, ne, nebude to pro mě takovej pain hrát s tou brokovnicí, teď ona ještě tak špatná není, kámo. Ty dobrý hráči používají. No ale jakoby necítím se dnes s ní úplně komfortně. Ty kráso, frajerka zlatou pistolku, škoda, že si ji nemůžu vzít. Velmi podceňovaná zbraň, přitom podle mě velmi účinná. O, paráda, zelená Broxna, beru, děkuji. Darec, bráško, dej mi bounty, ať mám goldy. Hello there. OK, tak jako 116, to je docela velký damage, ale musel jsem si zamířit, teď jsem kliknul na pravý tlačítko.
Fuj, bál jsem se, že mě zabije, kámo, on mi dal za kilo, 94 damage. Musíte se s ním dobře trefovat, jakoby já, tohle je moje třetí hra dneska a jakoby nejsem úplně rozstřílený, jak můžete vidět. Ale když se s ním budete dobře trefovat, tak jako ten velký damage asi dáte, no. Je tady ještě gladiátor, ale kde? Jak to, že ho nevidím? On jel autem. Jo, on jel autem. Ta ruka, prý když dáte kill, tak vám hodí like, já jsem se to ještě teda nespozoroval. Protože docela splývá s tím Terminátorem, ale zkusím se teď na to víc soustředit. Kamo. A máš to, frajerko. Já moc nechápu, proč hraju proti dobrým lidem, lidi. To jsou moje dnešní první hry. Představoval bych si takový matchmaking, který by mi neznemožňoval vyhrát na videjko. Nějakou tu 20 bombičku, hned první hru vin, by se mi líbilo. Kámo, petardy můžu, ne? Petardy bych mohl, že, lidi? Je to Terminátor, kámo, ty vždycky házeli nějaký petardy, ne? Ty stříleli, ty to měli přímo v ruce. Ten udělal bum. Bum. Vitamíny, to je pro ocel úplně to nejlepší. O, hele. Ty vado, tam měla dobrý loot. Okej. Okay. Darec, bráško, pojď ke mně. Co mi nabídneš? Bounty, to si dám. O, my máme zabít Wolverina, kámo, to jsem dlouho neviděl Wolverina. A je tamhle před náma. Kámo, proč jsem viděl na tom Wolverinovi to? Laser, který mířil směrem k nám. Kámo. To byl bot? Proč jsem na tom botovi viděl laser, který mířil jako do země k nám? Viděli jste to taky? Co já vím, tak tady není žádná zbraň, která má laser, že by šel takhle vidět. Zoom, teď bych byl spálený na popel, kámo. Na popel. Spíš bych se roztek, když se tak uvědomuju. Lidi, tenhle skin má velkou nevýhodu, že když se pohnete, tak udělá fakt jako zvuk, že to jde slyšet. Kámo, au, au, au. Tamhle. Jestli to podkopává, tak jsem v háji. Kámo, můžeš přestat přelejzat přes moje zdi? Kolikrát nám prošla tahle frajerka přes zeď? Jakoby hrál jsem docela proti dobrým lidem na to, že dneska jsem hrál první hry. Každopádně, tenhle skin je cool, ale velká nevýhoda na tryhard asi nic moc, protože jakmile se trošičku pohnete, tak to jde docela dost slyšet. Ale za mě hodně cool skin, jsem rád, že ho přidali. Trošičku mě mrzí, že třeba nemá druhý styl, kde by jako přidali Arnolda. Uvidíme, třeba se ho ještě dočkáme. Každopádně napište mi váš názor na tenhle skin, jestli se vám líbí nebo ne. Potom si můžeme zahrát třeba i se Sárou. Jestli vám tohle video líbilo, určitě na něj nahoďte like, po případě odběr se zvonečkem, aby vám neunikla žádná nová videjka. Zkontrolujte si, jestli tady máte odběr, protože jo, občas zmizí. A to je asi všechno k dnešnímu videjku. Já vám děkuji, že jste to dokoukali až sem a loučím se s vámi. Mějte se krásně. Čau, čau.